Tak čtvrtá etapa je za náma. Dneska to měla být nejdelší etapa vůbec z celkově všech etapů z Dakaru jako takovýho. A musím říct, že jsem ji čekal trošku techničtější. Přece jenom je to první vlastně před maratonskou, my dneska nebudeme mít asistenci, tak jsem čekal trošku techničtější, trošku rozbitější, trošku tak, aby prostě ty lidi nestihli opravit auto. A vůbec tak nebylo, my jsme z těch 420 km na 250 jeli furt do 40. To byla normálně pohodná horní planina a furt se prostě jelo plnej, nic víc, jenom si člověk musel dávat bacha, protože to bylo takový skoky dlouhý, ale všechno bez problému. Byly tam pasáže, kde to bylo trošku technický. A myslím si, že to nebylo úplně špatný, my jsme zvolili trošku pomalejší tempo, protože jsme věděli, že to nemůžeme rozbít, máme před sebou další etapu zítra, ještě vlastně v té maratonské. Takže jsme se klidnili, bohužel jsme udělali některé chyby, to se přiznám, ale nebylo to úplně tak fatální. Já se akorát bojím trošku jedné chyby, ale to uvidíte, jestli k nám přistane penalizace nebo ne. To vám když tak vysvětlím v dalším videu, ale někde jsme jeli prostě trošku rychleji, ale nebylo to tak závratný, takže nechme se překvapit, ale jinak si myslím, že dobrý, výška taky dobrý pro nás, takže jsme připraveni na zítra a auto teďka nechci čeknout.